Tož na co? Tania Duška, Perry. Hoří! Sedni. Ne, to musí jít lepší. Hoříne. Dajo. Jedna ta policejní puška je zastruhá na tu potřebu. Osmý, Břeťa, 67 bodů. Kerno, kule. Břeťa je cyklista, musí to bude hodit. No. Tak, Břeťo, taky. Musel se podívat, co rozdá. To máš... Na ruku. Sedmé místo Jitka z domu. Tak jo. 69 bodů. Prohodila barvu. No, změnila se to. Bílá nebo černá, že? Děkuji ti. Hodně si ťupnout, já mám taky takovou štartu. No, to je výborné. Na šesté místo Maroš. Na to jsem potřebovala. 74. Noze. Rozí, teď jdeme na to. Noze. Noze. Páté místo, Zdenka Stelí, 76. Koukne, je to dobrý. Čtvrtý místo, Tania z Audi. Když to vyhráli jsme R-teplovou medailu. R-teplovou medailu. R-teplovou. Tania, my se musíme zítra ožívat. R-teplovou medailu. Bych na chodě. Teď už jsou ty medailové. Na druhém místě jsou... Třetí místo není, jsou dvě druhé místa. Radka s Bufíkem. A paní Věra, co říká? Ticho. Tady je.